Nazdar, chlapi. Nazdar. Vito, tohle je Luca Gurino. Chtěl by si s tebou a Joem promluvit. Luco, to je Vito. Rád vás poznávám, pane Gurino. Nemusí být tak formální. Říkej mi, Luca, posaď se, Vito. Co to bude? To samý, co já, a mrzky sebou. Slyšel jsem, jak jste narazili na Jirčany. Kurva, dobrá historka. A rád bych vám dvěma pogratuloval k dobře odvedený práci. Salut. Salut. Odvedli jste sakra dobrou práci. Jen málo chlapů má na něco takovýho žaludek. Takže... přemýšlím, jestli jste připraveni udělat další krok. No, jasně. A jaký je další krok? Mluvím o oddělání někoho, jen proto, že na něj někdo ukáže a řekne, že to potřeba udělat. Byl jsem ve válce, pane Gurino. Zabíjel jsem lidi, které mi přikázali zabít. Lidi, na který ukázal prstem prezident. To je dobrý, prezident, jo, to se mi líbí. Jo, ale teď mluvíš o Němčourech, jo? Víš jak? To jsou ti zlí. O takový mi nešlo. Rozumíš mi? Ne, rozumím. Fajn, potřebujeme chlapy jako ty. Takový, co poslouchají rozkazy a na nic se neptají. Pokud zvládnete tuhle fušku stejně jako tu předtím, máte šanci, že vás vezmeme do rodiny. Samozřejmě, až zaplatíte přijímací poplatek. A kolik to je? 5 000 na jedno. Kurva, to je pořádný balík. Hej, nikdo neříkal, že je to laciný, ne? Ale věř mi, výhody za tu cenu stojí. Nechám vás dva rozhodnout se. Henry vám řekne zbytek. Uvidíme se později. Tady jste. Hej, šéfe. Zařídil jsi, o čem jsme se bavili? Jo, jo, je to pod kontrolou. Henry má... Tak si říkali posledně. Ne, abys mě zase zklamal. Šéfe, já... A tady pojď se mnou. Musíme ještě něco probrat. Tak co, Henry, o jakou práci jde? Musím sundat jednoho chlapa. Je to můj kontrakt, ale potřebuju pomoc. Proto jste tady vy dva. Kdo je ten šťastlivec? Jeden tlustý zmrt z palírny za řekou. Parovali jsme ho, ale on si myslí, že na něj nemůžeme. No, a můžeme? No. Už se ho někdo pokoušel sundat předtím. A? No, řekněme, že ho trochu podcenili. Jak moc je trochu? Fatálně. Tím chceš zakecat, že jsou mrtví, co? Hej, posrali to. Dáme si pozor. Pronajal jsem byt přes ulici od jeho firmy. Budeme tam sedět a počkáme, až se to tlusté hovado ukáže a pak prásk. Ustřelíme mu prdel. Jak to uděláme? S MG42. A kde vezmeme ten MG42? Harry. Jo. Je to veterán jako ty. Má v Kingstonu malej obchod se zbraněma. Dokáže ti sehnat cokoliv, od funtovky po bazuku. A nepotřebuješ ani žádnou mizernou licenci. Fajn, Joe a já půjdeme do toho bytu. Ty u Harryho v Kingstonu vyzvedni kulomet, je zaplacený, jen mu řekni, že tě posílám. Až ho budeš mít, přijeď za námi. Je to v St. Islandu, budova naproti lihovaru. Byt číslo 33. Fajn, byt číslo 33, jasný. Za chvíli tam budu, chlapi. Uvidíme se pak. Hodně štěstí. Tak zítra.
Henry Tomasino mě posílá pro to, co si objednal. Tak polez! Zdravím. Takže ty seš ten chlap, co mi o něm říkal Henry, jo? Jo. Máš pro něho to zboží? Jo, tady to je. MG42. Vyrobeno v Německu. Říká se jim Hitlerova motorová pila. Nádhera. 13 kilo. Ráže 7,92. 12 výstřelů za minutu. Nejrychlejší na světě. Pás na 250 nábojů. 1300 metrů. Dosah. A spolehlivá zbraň. Nemám tušení, co budete lovit. Ale pokud to nebude uvnitř skurvenýho tanku, sayonara, baby. Hej, mám ti ukázat, jak se s tím zachází? Ne, díky, já ty krámy znám. Taky mám svoje odsloužení. Ale nekecej. Fakt si neděláš srandu? Hele, kde jsi byl? V Normandii, co? Ne, Afrika? Budu hádat. Operace Husky. Jo? Ve který jednotce? 504. Paragánska. Kurva, ty jsi byl paragán? Co jsem slyšel, tak to je pěkně o nervy. Procházka parkem to nebyla. Dostal jsem to, tak jsem jel domů. Nějaký medaile? Purpurový srdce a kříž. No ty vole, ty jsi dostal kříž? Ty se nedávaj jen tak za něco. Já byl v Normandii, vylodili jsme se na pláži Utah. To taky nebyl žádný piknik, ale... Cestou zpátky jsem přelízal přes plot a vypíchl jsem si jako zasranou větev. No, na propuštění mi to bohatě stačilo. Hele, fakt už budu muset jít. Jasně, jo a mimochodem, já jsem Harry. Hej, Vito. Rád tě poznávám, Vito, fakt rád. Pokud budeš někdy potřebovat nějaký nářadí, víš, kde mě najdeš. Tady máš. Doufám, že jsi tady autem, protože to je velká holka. Hodně štěstí. Tak dík. Rád jsem tě poznal, Harry. Bouchačka je v bedně a v dodávce venku na dvoře je pár tisíc nábojů. Vezmi si je, je to zaplacený. Brzy na viděnou, Vito.